OK, OK, já jsem to Mátium a všechny vás zdravím u dalšího videa. Od zítra nám začíná nový event o zajímavý osmičkový futuristický prasotank. No a to je naše hlavní téma. Jakmile si rozklikneme novinky a klikneme na June Part 2 Event, tak se můžeme dočíst všechno potřebný. Ale já vím, že ty nerad čteš a nebo neumíš anglicky, no a proto jsem tady já. Rovnou můžu říct, že to bude vlastně event na styl Forest Witcher, který tady byl, myslím, na Halloween, no bude to v podstatě to identický. Takže event Začíná zítra v 13.00, respektive v jednu odpoledne. No a jak se tenhle ten event bude plnit a respektive jaký odměny ještě za ní získáš? Takže začneme tím, že ty budeš plnit mise. Jo, úplně klasický denní mise, když si rozklikneš tady v levý liště, tak za každou jednu misi dostaneš 100 takový speciální měny. Jo, vypadá to jak nějaký písek, můžete si na to udělat obrázek sami. S tím, že za každou misi tady dostaneš 100 speciálních tady z těch units, takže suma sumárum denně jsi schopný získat jeden tisíc tady z těch speciálních units. S tím, že samozřejmě splníš všech 10 misí, to je primitivní. Následně si pak budeš moct koupit bundle, který bude stát nějakých 5 až 10 euro, to je jenom můj odhad, nevím to přesně. S tím, že tadyhle ten bundle ti odemkne speciální mise. No a za každou tuhle speciální misi dostaneš 200 tady z těch speciálních jednotek. No a za každých tisíc tady z těch speciálních jednotek odemkneš další level. Ever. Bude mít 60 úrovní, což abys ho dokončil úplně celý, musel bys ho dělat 60 dní. V čem je ten háček? To nemůžeš splnit. Pokud si koupíš bundle, který ti odemkne speciální mise, denně budeš moct získat o 200 nebo 400 speciálních units navíc, ale pořád ti to nedokončí celý event. Takže v čem je ten háček? No, zároveň budeš moct získat tadyhle ten speciální písek přes posilovače. Nějaký získáš očekávám cestou v tom eventě, s tím, že za každý tady ten uh, speciální posilovač dostaneš 500 těch jednotek. No a následně očekávám, že v tom bundlu budou tady ty posilovače. Takže kdo platí, ten vyhrává. A zdali si to dobře pamatu. Forest Viche si byl schopen získat jen a pouze tehdy, pokud si platil. Když tak mě v komentářích opravte. Každopádně ano, tohle z toho bude očekávám event pro platíče. tím, že jak jsem říkal, máme tady 60 úrovní, bude tam 60 různých odměn, no ale hlavní odměnou bude Ground Tank, který je hodně divný. Jo, tohle z toho je důvod, proč spousta hráčů odešla z Blicka. Jo, co si budeme? Tohle je zajímavý humus, ale na náhodovce bude vypadat hezky. Takže, když se posuneme o trošičku níž, můžeme tady vidět už různé další odměny. Bude tady samozřejmě pozdí profilu, nebude jenom jedno, budou minimálně dvě, budou tady nějaký uh, avatary, sběratelský předměty, které půjdou směnit za fríčka. Jo, tady to jde vidět za 3750 fríček. Následně budeš moct získat speciální ferment quest, ze kterého dostaneš zase sběratelské předměty, eventuálně nějaký avatar. Jo, vidím tady už další avatary a nějaký kamufláže. A jako poslední budou The Dune Containers. S tím, že očekávám, že nějaký tyhle z ty kontejnery dostaneš cestou v eventu. No a pokud se ti povede dokončit tento event, což když byl Forest Witch, tak mě se ho povedlo dokončit za jeden den, protože jsem platil, tak na konci očekávám, že budou tady ty kontejnery neustále dokola farmit. S tím, že tady bude speciální pozdí profilu, speciální avatar, kamufláž a legendárka na mňauze. Což ta legendárka vypadala poměrně hezky, my si ji tady nemůžeme rozkliknout, ale kde mi ji stoprocentně uvidíme, je tohle video. Uh, my si ho teda zapneme, já si pro jistotu stlumím zvuky, abych náhodou nedostal copyright, no a jdem se na to podívat. Takže, uh, ano, Dune Part 2, <laughs> krát of Things Blitz, no a přeskočíme tady tu nezajímavou část, kde nám ukazují záběry z filmu. Ok, tady můžeme vidět, tady ten prasostroj osmé úrovně, očekám, že to bude sběratelák, takže bude prodat za 3750 goldů. Říkám, že bude osmý úrovně, protože to ještě za uvidíme. Ale vypadá to zajímavé. Vypadá to, že to bude mít dělo obrovský ráže, celkově je to gigantický jako prase. No a jo, tady máme legendárku na Mouse, která má teda hodně zajímavý attachment. Vypadá to, tohle co to vypadá reálně hezky, ale mně se to bude líbit hlavně jako v módech, jo. Na tom publiku to trošičku kazí vibe, ale budíš, budíš, vypadá to hezky, vypadá to hezky. Takže uh, jo, tady jsou samozřejmě vidět ty klasické mise, s tím, že za každou misi máš 12 klíčů do bedínek a stovku té speciální měny, no a následně budeš mít dvě speciální mise po 200 speciálních units, no a ty budou za bundle za nějakých 5 až 10 euro. Takže já tady budu skipovat, oni to tady mají poměrně rychlý. Máme tady nějaký zajímavý sila, který myslím, že v tom eventu budou taky hrát roli, nevím přesně jakou, ale budeme je moc sbírat, nevím, co to přesně bude, ale tak to se dozvíme už zítra. S tím, že... Jako další, jo, tady už je náhled na ten event, samozřejmě na 8. na 18. úrovni, jasný, to bude očekávám po 10. úrovních, budeme získávat tady ty speciální kontejnery, jsou tady nějaký kamufláže, posilovače, kravene okolo, tady vidím dokonce ten quest, kterých očekávám taky bude víc. Rovnou tady máme náhled avataru, který očekávám budou za ty questy, s tím, že jinak v průběhu eventu dostaneš další avatary těch postav, co jsou v tom filmu. No a na devátý úrovni už je speciální tong. S tím, že s tím, že očekávám, že neplatící hráči se dostanou maximálně na 27. úroveň. Bohužel jako neplatiči mají smůlu, ale to tak poslední dobou s eventama bývá. Když se třeba podíváme na lunární event, který nám před chvílí skončil, kde si mohl získat za 7000 korun cickatý pozadí profilu, teďka už to začíná být naprostou klasičkou. Takže co nám tady pánové z Wargamingu ukážou dál? Jasný, jsou tady další náhledy od něm, tady očekávám, že tady se bude pozadí profilu, další bedínky, jasný kamufláž, že nám tady ukazují, ale ty by mě zajímaly přímo na tancích. S tím, že pozadí profilu budíš, pokud se ten film někomu bude líbit, může se to hodit, ale tohle není to, co bych si ekvipnul já. A ah, uvidíme, co nám další ukážou. Uhum, uhum, jasný další avatary, pozadí. A tady už máme náhled na samotný tančík s tím, že tady je uveden jako, jakožto úroveň 8. Nejsem si jist, jestli tomu tak bude. Někdy ukazují tanky jako osmičku, jsou to sedmičky, devítky. Mají to občas pomotaný v těch videích, nevím jestli záměrně, nebo jsou to úplný pačuráci, ale, ale, ale budíš. Ok. Ten tančík vypadá opravdu, opravdu ošklivě. <laughs> je jako zajímavý, ale zároveň musím říct, že je ošklivý. Jo, na publiku to bude neskutečně kazit vibe. Dlouhý záběr, opravdu dlouhý. OK, teďka tady budeme mít teda náhled, očekávám, jo, to jsou uh, odměny z bedínek, máme tady tu legendárku na měuze další kamufláže, pozadí profilu a avatar, který očekám, že budou získat pouze z těchto beden, uvidíme, jaký tam ještě budou dropčenci a myslím si, že tohle jsou pouze hlavní odměny. Ještě bych řekl, že tam budou nějaký jako posilovače a blbiny okolo, aby tam nepadaly jenom ty hlavní odměny, že jo, to by nebyl Wargaming, aby ti tam nedali hromadu věcí, které ti sníží drop chance, e, reálně, no nehodnotných věcí, ale těch, který z toho eventuálně chceš získat. Takže, e, jo, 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 tady máme, očekávám, že to budou ty questy, se trošičku vrátím. Tohle z toho vypadá, že by ty questy mohly být. Jo, získáš tady ty sběratelské předměty, 150 000 kreditů a avatar, s tím, že stačí asi 18 výher, abys to udělal, takže prostě při farmení eventu získáš nějaký blbosti navíc. Hezký, hezký. Druhý quest, samozřejmě. Takže, abych to v rychlosti schrnul, <laughs> čeká nás pay event, pokud seš neplatič, tak nemáš nic moc co získat. No a pokud jsi ochotný zaplatit, tak dostaneš nový, eventuálně asi osmičkový tank, který je svým způsobem zajímavý. Já ho do sbírky určitě chci, ale není to nic extrémně zajímavého. Uvidíme, jaký ten tank bude jestli bude reálně hratelný, jak moc bude hratelný. Třeba Forest Witch byl neskutečně zábavný v modech, ale na public bych ho určitě nechtěl vytáhnout. No, uvidíme, uvidíme, jak se nám to vyvrbí. Já vám děkuji, že jste vědo dokoukali. Chtěl bych moc poděkovat všem mým členům Alfa Samcům. Díky vám můžu být o něco díl úvodka a víc točit videa. No a hele, u dalšího videa nebo streamu se s váma loučím, takže see you later, alligator.